Ahoj, já jsem Adam, mám tady před sebou Mystery Box a doufám, že v něm nebude pavouk. A myslím si, že tam bude fotbalový balón. Tak myslím si, že to je jasný, že to je florbalový balón. Mimo fotbal mám rád taky MMA, který hodně sleduju a jak už českou scénu, tak vlastně UFC. Tak to asi taky vím, to je od flašky takový ten vršek. Tak během zápasu určitě asi buď to vodu nebo nějaký jonťák. A když je zima třeba, tak v šatně v poločase si dáme čaj. A co piju nebo co mám nejradši, tak asi kola. Nepiju ji tak často, ale určitě si někdy dám. Aha. Tak vím, tohle je kokos. Tak nevím, jestli je to exotický, ale granátový jablko mám docela rád. Tyjo. Tak to je asi nějaký plišák, ne? Si určitě. Je to včela nebo včelka Maja? To když jsem byl malý, tak jsem si asi nejradši hrál s autíčkama. Jsem měl vlastně takový koberec v pokoji a kde byly cesty a vlak tam byl. Takže s tímhle jsem si asi nejvíc hrál.